Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Udržitelné cestování. Téma, které je stále více důležité. Nikdo, kdo cestuje, ani já sám, nemůžeme mávnout rukou nad uhlíkovou stopou každého letu letadlem. Nemůžeme zavírat oči před tím, jak svět mění turismus. Cílem není zrušit cesty a sedět doma na zadku, Cílem je něco o udržitelném cestování vědět a mít to na paměti při plánování svých výprav. Poslechněte si Jana Harudu, který je odborník na dané téma. Uh, Honzo, já vás zdravím uh, na Housbotu. Uh, vybíral jsem si z programu Festivalu Obzory, a říkal jsem si: jo, tématika udržitelné cestování a jak jako tu planetu neničit, témata jako jak ochránit turismus před sebou samým. Tak jsem si, no jasně, to je téma, které řeším. To je téma, které zrovna na festivalu, kde tady je plný barák lidí, co se stují, tak je vlastně aktuální. A vlastně pořádně nevím, jak to uchopit. Tak jsem rád, že to můžeme zkusit spolu. Nebo vy už to máte uchopené? Děkuji za pozvání. Prvně dobrý den. No, uchopit, to je to, to, je to téma právě. Jak to uchopit? Jo? Jak uchopit něco, co je pojem, který přišel už uh, ta udržitelnost tady je už nějaký čas, ale jak to teďka jako vstáhnout na to cestování a zároveň ještě jak to dostat na festival, aby to poslouchali lidé. A, aby to neurazilo jo, taky, co, že? Před pár jako... lety mě nikdo nikam nezval, protože jo. to ještě cestování udržitelné jako nebylo trendy, že? To se udržitelnost teprve začala jako řešit, jako by v těch kruzích. A teďka vlastně ta otázka je, co je to udržitelné cestování? Co chceme udržet? Pro mm -hmm. koho? když se svět dynamicky vyvíjí. Je to lichá snaha, nebo uh, není to prázdný pojem? Co co, to vlastně, co se v tom jako skrývá, tak to je, to je ta cesta, kterou vlastně dešifruju postupně časem 10 let možná mm -hmm. už. A ono se to taky dříve nazývalo jinak, různě. Nemusíme se motat jenom kolem toho slovíčka jako udržitelný. Já to spíš se snažím nazývat jako třeba pozitivní nebo šetrný, mm -hmm. aby a té udržitelnosti už je mnoho. A, takže aby jsme vlastně věděli. Co, tak pojďme třeba, zkusme říkat tomu pozitivní, šetrný, ať vypustíme na chvilku ten, ten buzzword toho, té udržitelnosti. Dobrý. Já už nějakou dobu říkám, že jako cestovatel, jako pozitivní hrdina pro mě vlastně neexistuje. Že ten svět už je popsaný, objevený, takže imperativ cestovat, abych světu přinesl zprávu o něčem, to je nonsens, to už je pryč. Cestuji kvůli sobě. Já něco chci, já mám nějaký záměr a proto se někam vydávám a měl bych nést odpovědnost i za tu cestu pro sebe, tedy i to, čím mě obdaří, ale i za to, co teda někomu seberu, někomu způsobím, něco znečistím a něco udělám. A tam někde by člověk měl dosáhnout aspoň na, na té vnitřní úrovni jako etické rovnováhy. Jako, bych si měl říct tak jo, letěl jsem letadlem, zůstaly po mně kilogramy CO2, ale dává mi to smysl. Ano. Ta etická rovnováha, to je, to je jedna věc. Vlastně my se na ten udržitelný Dejme tomu udržitelný turismus, můžeme dívat z pohledu člověka, který je ten cestovatel, který někam jede, z pozice člověka, který je v té přijímací destinaci, a z pozice člověka, a, a je věnuje se tomu, má příjem vlastně z toho, že tam někdo za ním přijede, a pak z pozice lidí, kteří vlastně z toho nějakým způsobem neprofitují, uh -huh, byť do té uh -huh. společnosti se to třeba profitu, pro, pro, propisuje, tak jak vlastně, z jakého úhlu pohledu? pokaždé ta vlastně ta udržitelnost bude trošku jiná. Já jako cestovatel můžu, Přemýšlet nad tím, jakou formou cestuju, uh, jaký můj vliv vlastně zanechávám v těch místních lidech. Mm -hmm, no, ten, mm -hmm. Vlastně ten impact toho, proč jsem tam přijel, jak jsem tam přijel, a vlastně co tam budu dělat, s kým se, s kým se tam budu bavit a o čem. Tak pojďme konkrétně radit. Pojďme, konkrétně. pojďme plánovat cestu, jak by se měla plánovat. Základní, základní věc to jsou ty tři věci, které jsem řekl. Co proč jak mm -hmm. vlastně uh, mnoho lidí. Cestuje, protože viděli fotku někde na Instagramu. Že? Ten Instagram, bavili jsme se, to je velmi silné médium. S rozvojem sociálních sítí a se klesající cenou letenek vlastně došlo k tomu, že turismus se stal nejrychleji, nejprogresivněji rozvíjejícím se hospodářským subjektem, nebo odvětvím hospodářství. A teďka ale nemá žádné limity. že Je to, je to mm. podnikání, my jsme rádi, že vlastně lidé cestují a dávají peníze místním, ale děje se to opravdu místním. Když se projdeme tady po centru Prahy, dáváme peníze, nebo ten turista dává peníze za to, že si koupí regionální produkt od někoho z Vysočiny nebo z, ze Severních Čech nebo z Jižní Moravy. Když se koupí matriošku nebo ruskou čepici ruského vojáka. To je ono. Kam přesně? To je ono. Co, co vlastně na tom je ten, co si odnáší ten turista. A 10 milionů lidí v oficiálních číslech, které protečou Prahou, co si vlastně jako odnáší jako zážitek z České republiky, jaké, jaké poznání. Takže vlastně ta otázka zní, co tam jedu dělat, proč tam vlastně jedu a jak tam jedu. To všechno, uhum. když si na to jsem schopný odpovědět, tak tam vlastně v tom se uh, je zašifrovaný ten klíč, uh, protože když uh, vím, že tam chci jet, uh, jenom proto, že jsem viděl nějakou fotku, ale nic jiného vlastně kolem a jsou tam levné letenky, uhum. tak to není jako dobrá odpověď. Ale velmi častá, řekl bych. Totálně. Ale tím, že vlastně uh, už my se i dožijeme asi toho, že nás bude 10 miliard na světě. To v, v, poměrně brzy. Poměrně brzy. A zároveň vlastně uh, ta distribuce lidí v tom prostoru uh, bude jako větší téma. My žijeme v relativně prázdném desetimilionovém státě, kde se uh -huh. předpokládalo, že bude za první republiky uh, Česká republika bude mít 30-40 milionů lidí. My jsme furt teď na Tak Československo. Československo, dejme tu. Ale uh, my tady to nemusíme jakoby, vnímat v tolik. Člověk, který žije v Praze... Uh, tak tento může vnímat, zvlášť když by bydlí v centru. Ale a pak máme pak máme jiné. A Radek Jaroš žijící na Vysočině to může vnímat jako jiné. On to může vnímat v době, kdy se na té Vysočině otevře mini pivovar typu Unětice, který není schopný už přijímat uh, o svém víkendu množství návštěvníků. Uhum. A teďka ta udržitelnost, stažená z toho globálu, se týká těch lidí, kteří tam žijou. V obci, kde neustále musí e, zabodávat cedulky. Prosím, neparkujte, e, tady, je moje, tady bydlím, tady žiju, tady je můj domov. Pokud potřebujete navštívit toto místo, v ten čas, kdy ho navštěvují všichni, tak e, že vzniká pak ten tlak na obec, vzniká tlak na ten povar, aby udělali parkovací místa, nebo aby lidé přijeli na kole, uh -huh. nebo přišli pěšky. To je, tam se dostáváme vlastně i v těch unětících se můžeme vstáhnout k tomu, Jdeme tomu pozitivnímu turismu, že vlastně ten přijíždějící člověk nezanechává negativní emoci v někom, kdo v tom místě žije. Takže tady by měla zafungovat místní nějaká samozpráva, která vytvoří režim, který ten proud těch turistů nějak správně rozdělí a usměrní. Je to velké téma. Máme naštěstí, už jsme zase daleko, máme data. Mm -hmm. My víme, kde se, ti nám, kde se nám lidé pohybují, v jakých časech. My jsme schopni budovat mikroattraktivity, mikro, mikro které jsou schopni třeba tu pozornost rozptýlit. Uhum. Že to není jenom Pražský hrad, ale Pražský hrad a ještě něco za ním, aby, aby ta kumulace těch lidí nebyla taková. Protože proč člověk cestuje? Aby měl autentický prožitek. Že? Aby něco uhum. zažil na vlastní kůži, o čem se jenom četl. Ale A 90% lidí, kteří navštíví Prahu, vám řeknou, že ten autentický prožitek tady postrádají. Ale zároveň všichni z nich přiznají, že třeba nebyli na Žižkově. Ale všichni chtějí Karlův most a fotku s nádherným panorámatem Hradšan. Jasná věc. Což toto asi nevymítíme. Pro tu fotku si jsem ten člověk opravdu přijel a chce. Fotku s Eiffelovkou. Kdo je v Paříži a nemá fotku s Eiffelovkou? A ten tam nebyl. Určitě. To je Čína a čínská zeď. Když jsme prodávali zájezdy do Číny, jak nedáte klientovi možnost navštívit čínskou zeď? Nejde, nemá zájem. A, a to můžete, tomu můžete ho pozvat do Sintiánku, kam se normálně nedostane. E, normál, opravdu je to území jako téměř neprostupné, e, nedostupné, ale jak tam není čínská tak ho žádný Sintiánk nezajímá. Takže zůstaneme v té kapitole, jak upravovat turismus v místě té destinace. E, nabídnout to lákadlo, kvůli kterému se tam jezdí a nebránit se mu, ale dokázat tam zařadit ty malé další atraktivity, které naplní jako zážitkové očekávání ale jsou schopni rozmělnit a distribuovat i ty počty lidí, ale i ty peníze, které oni pak utrácejí. Určitě, určitě. Protože ekonomická stránka věci je to, proč ti místní nemusí pak odcházet do měst. A teďka se můžeme bavit o Dolní Moravě, můžeme se bavit o Pueblo z Mancomunados v Mexiku, můžeme se bavit o Nepálu. Kdekoliv. Dá se to vztáhnout na tu místní komunitu. V době, kdy ten turismus místním dává dostatečné množství peněz, aby si oni tím dokázali vlastně kvalitně, nebo kvalitně, jo, kvalitně uh -huh. ale aby dokázali vlastně žít z toho, tak nepotřebují vlastně opouštět svůj ten přírodní habitat, vlastně to místo, ve kterém odkud pochází. Netrhá se tam ta um, znalost těch předků kolikrát. Jo. Jsou schopní vlastně i teďka ten člověk, který provází turistu v mexickém selvě džungli, tak je schopný znát stejné množství rostlin, jako znají jeho předkové, uh -huh. ale dá se to říct třeba o nás, když jdeme do lesa na hřiby, už taky máme strach, že dědeček to sbíral, ale, ale my už tu znalost třeba nemusíme jo, a, mít. a, to je problém i dětí v Kamerunu, proto má Pražská zoo projekt Toulavý autobus, že hromada těch dětí z vesnic, které jsou kousek od džungle, už tu džungli vůbec nevnímá jako přátelský prostor. Ano. A cílem vlastně tady tohohle je rozdistribuovat ty platící, tu ekonomickou složku té věci, rozdistribuovat i do těch míst, které by normálně staly v pozadí zájmu, protože předtím tam mají ten hrad nebo to Machu Picchu, že jako dojede do Peru, jede na Machu Picchu, ale pak všichni vám řeknou, že na Machu Picchu je strašně moc lidí a povídají vám jenom o negativním zážitku. Mm -hmm. Ale přitom vlastně vedle je Ciudad Perdida, která není navštěvovaná, tam mm -hmm. a tam je poloprázdno. No? Takže vlastně Otázka teďka je, když propaguju Peru, a to už zase jdeme výše no, na té státní úrovni. Pokud prostě uh, jedu do Londýna propagovat Prahu, tak se pak nemůžu divit, že sem lidé jezdí. No, a nebo uh, už ji už musím propagovat takovou, aby uh, se prodala jako jiná destinace. Ono se to no, už pomaličku děje. Hora, další místa, která tam prostě můžou být. Jasně. A pak těm lidem, kteří tu jsou, už rovnou může už distribuovat. Nejodvážnější dojedou do Českého Kromova, do Kutné hory, a pak lidé přejíždí vlastně už Vídeň, Krakov, Budapešť. Německo, ale turista, který je tady 10 milionů, tak nemá, nemá ponětí vlastně, co je Česká republika. On si odváží dojem, že ty matriošky, že ty, protože to je to třeba kolikrát nejvýchodnější území, na kterém kdy byl, jo, bývalý mm -hmm. sovětský svaz, velká exotika, zvláště pro Američany. Tak se odveze prostě tu matriošku a, a má a, pocit, že byl má v pocit, že, že byl, no, výspě. Ale zajímavé je, že tím pádem vlastně pro někoho až přebujelý turismus může usměrňovat správný marketing a PR. Dál komunikovat, víc komunikovat, ale lépe komunikovat. Určitě. Prožitě. Všechno je to jenom důležité jako dešifrovat, kdo k nám jede, s jakým motivem, s jakým cílem. Vlastně jet ty cílové skupiny, to je základ mm -hmm. marketingu. Mm -hmm. Prostě pochopit toho návštěvníka, jaký má zájem. Pokud 90% lidí má pocit, nebo chce autentický prožitek, dobře, pojďme se podívat, všichni se tam projdou, pak se tam stejně všichni ti, co jsou autentický prožitek, sejdou na tom Karlově mostě, nebo se tam pak potkají s pár lidma ve dvě ráno, kdy tam už nikdo není. Ale přesně ta distribuce těch lidí do toho prostoru se dělá cíleně marketingem, nějakou motivací, něčím. Že oni by měli chtít, nemělo by to být tak, sice jste chtěli jet, já nevím kam, na Karlštejn a my vás odvezeme úplně jinam, ale bude se vám to líbit. Tak to nezafunguje. Tak to nefunguje. Samozřejmě pak se dají distribuovat lidi z pozice státu, máme, kolik máme tady letišť a jak je nejvytíženější, a pak se ptáme, jak lidi dostat do zbytku republiky. No, no. Nebo možná ještě dál, my se ještě úplně neptáme. Jak dostali do zbytku republiky, ale měli bychom. Mělo, měli bychom no. Dobře, distribuce peněz. Kam stejně tečou ty peníze, které ten turista utratí. Nějak by z toho měla profitovat ta obec, třeba aspoň ne všichni ti obyvatele. Totálně. To je místní komunita je ta, která drží tu ochranu té, toho místa, kvůli kterému ti turisté přijedou. Jakmile ta místní komunita vlastně nemá z toho ekonomický profit a odchází dělat pořádnou práci do zázemí města nebo, nebo někam, že jo, tak tak se vytrácí. Jednak se znalo z toho prostředí, jednak vlastně ta kultura, tradice, už tam není nikdo, kdo by toho turistu provedl, jako kde by mu schopný říct, co kde je. Třeba, jenom teďka, teďka odbočím takový drob, drobný příklad, myslivci. Máme velmi silnou komunitu myslivců, ale kolik z nich provází lidí v lese. Jo? Mm -hmm. Jako asi nikdo, já takového neznám. Snažil jsem se to mému otci vnutit jako duchocovský projekt. Jo? Ale Excelu, to, jak se to ale proběhlo to, párkrát to proběhlo, ale, ale špatná cílová skupina. My jsme to chtěli jo. pro děti, ale je zajímalo to spíš tatinky. Jo? Jo. Ale dá se s ním pracovat. Ale v je v tom využít to, že ti lidé znají to prostředí a mají takovou znalost, která, se, která nám může pomoct vlastně zase něco jako pochopit. A pokud my stojíme před nějakýma globálníma výzvama... Už se dějí, tak uh, to sdílení té dobré praxe, sdílení těch znalostí, uh, jak hospodařit se s vodou. Jo? Člověk jede do nějakých aridních oblastí uh, v Africe, protože tam s tím mají tisícileté zkušenosti, mm -hmm. jak si vážit mm -hmm. vody. Mm -hmm. A vlastně my musíme, když už teda pálím tu, to je zase ta má omluva, jo? když už pálím tu stopu, prostě, já bych jel vlakem do Jižní Ameriky, ale hol to prostě nejde. Jasná věc. Uh, jasná věc. Uh, takže když už pálím tu stopu, tak uh, se snažím zjistit tam aspoň něco, co můžu použít zase ve svém prostředí, kde žiju, podpoře toho, co se děje. Jsem turista, někam jedu a jedu, to je ta exotika, to je to dobrodružství, za kterým spousta lidí z Evropy cestuje, jedu právě někam, kde ta infrastruktura není. To znamená ani ta práce s daty, ani ten marketing, jenom pár slavných fotek, že tam jsou nějak pomalovaní indiáni nebo já nevím něco, tak tam jedu Oni tam ten systém nemají, ale já se mohu nějak chovat. Jak mám přemýšlet já jako turista, když jedu do nějaké oblasti, abych si mohl říct, tak jsem tam těm lidem moc neublížil, neznečistil jsem to evropskou prostě sociální bublinou, ale spíš jsem nějak pomohl místním komunitám fungovat. Protože ty komunity už jsou otevřené turistům a chtějí, aby tam turisté jezdili. Ano. No, zásadní jsou zdroje, že kolikrát vlastně pozvou uh, lidi turisty a oni jim tam vypijou všechnu vodu. Jo, nebo sní všechno jídlo. Mm -hmm. jako, no, to zní vlastně jako absurdně, ale e, není, to tak, není to tak dávno, kdy e, Bali vlastně mělo veliký problém ze zdrojí vody, protože těch turistů nejenom, že ji vypili a balenou, potom si koupili další den novu, znovu a tam nejsou obchody, na, nebo teda nejsou tam e, připraveni na recyklaci e, zboží plastového, z obchodu, které tam samozřejmě se dováží a tím, že se zase i odpadky vyváží do Ázie, tak oni už to jako nikam neposunou. A ten, když se tam otočí prostě několik milionů lidí, kteří si každý den koupí plastovou vodu, protože mají strach pít nebo nemají dezinfekční zařízení, nemají vlastně mm -hmm. nic a ještě nemají třeba ani ten svůj kelímek, tak vlastně v té době vzniká neskutečné množství odpadu, které tam nejsou schopni zpracovat. Mm -hmm. Takže už třeba jenom ta základní věc, když jsou na to nejznámější místo, protože chci ho vidět. Tak už jenom se přemýšlet nad tím, jaké množství odpadu vlastně já vyprodukuju tím, že tam jsem. To je dobré, to jste mě potěšil. Já jsem si před lety koupil takový kelímek. Jako Gumará se to tak zmačkal dohromady. A říkal jsem si, to bude můj kelímek na kafe a na čaj. A tak se mi líbí, že ho už používám i v Čechách, když jako jezdím. A vlastně jsem se tak jako, a, a jako nevědomky, stál jako uvědomělým cestovatelem teda v no, tomhle no, rozměru. No, že to, po mně no, aspoň no, nezůstává odhozený no, kelímek. A prostě. na to není věda. Mm -hmm. jo, ten, ona ta věda není. Ona tam jde jenom o to si uvědomit, že vlastně ty zdroje jsou omezené. Prostor je daný, množství lidí bude víc a když každý bude dělat tohle, mm -hmm. tak hold prostě někde to jako dopadne a potom moje děti už nepojedou na to místo, že bude mm -hmm. zavřené pravděpodobně. Vyhlídka mají. Ne? Nemusíme se bavit o Dubrovníku, nemusíme se bavit o, o tam ostrově, kde se natáčela pláž, ty je teďka mm -hmm. už úplně jako v chaosu, ale můžeme se bavit třeba o vyhlídce mají nad, nad Vltavou, taky už je zavřená. to množství lidí už vlastně neodpovídalo tomu té velikosti toho prostoru. A tak už si tu nikdo fotku legálně neudělá. Mm. A vlastně každý malý krok, sebe menší, je důležitý. Každý malý moment, kdy něco malého upravím, hraje roli. Jo, ne být, být Pardon, ale být trošku sám sobě kritikem. Mm -hmm. Jenom, jo. Potřebuju tam. Jed uh, jet taxikem, nebo taxi ještě pojí, ale potřebuju si půjčovat auto, nestačí mi MHD, uh -huh. potřebuju prostě si to koupit, nestačí mi, když si vemu tu vodu prostě uh, čerpovanou, nebo ze studánky, jak jde. Musí všechno zajišťovat agentura, nemohu si najmout někoho místního i takhle? No samozřejmě, samozřejmě. Tam, to, je, to je cesta k té komunitě. Třeba ty pojebolo z Mankomunádost, které jsou velmi dobrým příkladem vlastně udržitelného turismu vůbec jako v praxi, tak kousek od Oaxaca, asi 6-7 obcí, které vlastně spravují místní indiáni a 8 let to plánovali. To je, u nás je 4 leté volební období, takže ty plány a každý potřebuje politik potřebuje mít výsledek ještě před koncem volebního období, mm -hmm. takže to trošku nenahrává nějakému dlouhodobému plánování. Jsme i tam nad tím seděli 8 let, ale už jim to funguje a ještě fungovat bude už asi téměř navždy, protože je to tak dobře promyšlené, že každý Každá obec tam má svou roli, mladí lidé dělají průvodce, starší ženy vaří, někdo zase se stará o obětování. A těch lidí je tam mnoho, ale vy nepotkáte nikoho. To je ten cíl, že? Vy chcete jít někam, kde nikdo není, ale zároveň, kde tam je jako, tak trošku jako o vás postaráno. Uh -huh. Jo, takové uh -huh. to. Uh, takže vlastně. Tyhle projekty, kdy vy někam, od někud někam putujete krajinou, zároveň vlastně ty peníze necháváte těm místním, oni díky tomu se nestěhují. řeknou vám, co dělají, jak dělají. Vy si přivážíte to poučení. Je? Vy si vlastně potom, jak jste na začátku jste vlastně říkal, že není už co objevovat, co se týče jako vlastně toho, mm -hmm. toho prostoru, Top. tak teďka vlastně musíme objevovat vlastně tu dobrou praxi v těch lidech, která je. A to je, to je vlastně etnografie v praxi. Tím hmm. začínám se jen učit, jak funguje místní společnost, proč je taková. Najednou díky tomu i vidím, v čem já jsem jiný, v čem ano. moje společnost je odlišná. A najednou to poznání může být opravdu mnohem hlubší. Ano. A na začátku může být motiv nechci si vyčítat, že jako turista to tam ničím. A ono konec konců to možná může být i levněji mnohdy, než to vyložené platí těm různým agenturám a překupníkům. Samozřejmě, ono, ono vlastně to nemusí být opravdu jako exotická dovolená. Ono si může tu exotiku udělat i v rámci Střední Evropy, i v rámci jako Česka. Stačí jenom na tom kole jít někam, kde nic není a bavit se s lidma a najednou si přivezete tolik zážitků a tolik míst vám ukážou, kam máte směřovat své kroky. Že vlastně e, není tam ten Pražský hrad, ale najednou pak nevíte kam jít, protože tam je smírčí kříž, tam je obnovený pramen, e, tam je krásná vyhlídka, tam je něco. A vlastně vy, se, vy přicházíte jako odpočinutý, obohacený, nestresovaný z množství mm -hmm. lidí a da trošku i o tu udržitelnost e, sebe sama. Že? Jako není na to, když někdo přijde z dovolená a řekne tak a teďka by potřeboval ještě další dovolenou. Jo. jo, a pravda, že takhle to funguje na celém světě. Vlastně nejčastěji že člověk přijede a řekne, pod Eiffelovkou jsem se vyfotil, byli tam ale strašný davy lidí, to bylo šílený, tak jsme pak šli pryč a přichází druhý ty na historky. My jsme ti odbočili někam, kam se normálně nechodí. I jsme tam jako celé odpoledne bloudili a tu jsme někoho potkali, to jsme si sedli do prázdného spůdky. Najednou to tam bylo i levnější, bylo to jinde, byli tam střícní lidi a to bylo vlastně to nejhezčí nakonec. Jako co si člověk přiváží, i jako určité dobrodružství, protože najednou nešel podle navigace, neměl v ruce knižního průvodce Určitě. nebo na internetu. Asi A jde o to poznání, že Vlastně no. Naši předci se vydávali do světa pro poznání, potom poznali, tak chtěli dobít zase, jo, nějaké ekonomické věci, A teďka my se navracíme k tomu poznání, protože nám tady chybí nějaká znalost. My nejsme víme, víme, čemu čelíme, víme, co my víme. jo, To vlastně je jako ten stav toho poznání je někde tady, tady máme ten problém. A teďka každý člověk, který přiveze z toho světa kousíček skládačku jenom sám pro sebe. Jenom sám pro sebe, aby ve své zahrádkářské kolonii třeba řekl, ale Maru, tam jsem viděl, jo, tam ten okap mají jako jinak a když ta voda poteče sem, tak ji ušetříš třeba více. Mm -hmm. Vás, mm -hmm. Jo, jo já rozumím, já rozumím. Ale ten, ten drobný detail vlastně už v ten moment je ospraviditelný, co se týče třeba nějaké té stopy, protože vlastně to má nějaký pozitivní impact. Že? Nejhorší je, když někdo letí přes půl světa na Kubu a pak se vrátí jako naštvaný, že to stálo jako za prd, protože to, jak, jak, může to stát na Kubě za prt. No. A pravda je, zrovna na Kubu jsem 6 let jezdil, dělali jsme z toho knížku a film a potkal jsem řadu mých kamarádů, kteří mi řekli, byl jsem tam a nestojí to za nic. Jsem řekl, to není možný. To není možný, protože Kubánci jsou tak úžasní lidi, Kubánci a Kubánky, že prostě není možný tam s nimi něco krásného nezažít. Prostě jako, to, to, ta Kuba je na to jako úplně přesný příměr. Uhlíková stopa letadla. Co s tím? Říká se, že v každém okamžiku je ve vzduchu víc lidí, než kolik bylo při velkém stěhování národu. To znamená, ta uhlíková stopa všech těch letadel, to je přece strašlivá zátěž. Je strašlivá. no, Tam, tam jde o to, že jo, tak jsou nějaké. Bavíme se o tom teďka cestování, bavíme se o tom volnočasovém, ne ano. o tom, že musím někam jet jako pracovně, to, to asi bych teďka vynechal. Jde o to svobodné rozhodnutí, jakým způsobem někam pojedu. Že? Tak, buď jsou ty věci takové, nebo buď se tam nedostanu jinak. Mhm. A, a tím, uh, což si každý zase může srovnat, já, já, já to zase řeším, co se týče mého jako života jakéhokoliv, tak si prostě jednou za tři roky jsem někam, jako, ne, tak dříve to bylo častěji, ale teďka mm -hmm. už zase mm -hmm. statisticky už to padá, jo, tak si se někam zaletí. Uh, problém, nebo problém, já se na to dívám spíš uh, pozice eurovíkendů mm -hmm. a takového toho času, jako že zaletím někam na tři dny. Jo. Pokud jedu někam jednou za rok na, na měsíc, tak hold prostě si myslím, že ten svět to unese. A jako, když to unesu já a zase se někde jako chovám jinak. Uh, Náhledně na to, že se snažím přinést aspoň to poznání. Jo. To, to mm -hmm. je ten můj důvod, abych se ospravedlnil, Vlastně je to, proč tu sedím. To je to mm -hmm. vlastně mm -hmm. toho mého cestování. Mm -hmm. uh, ale ty, ty eurovíkendy, to je věc, za které se snažíme vlastně i uh, v praxi uh, bojovat tak, že vlastně vytvořit program a interes pro člověka, který to, díky tomu programu nepoletí nikam, ale, zůstane, ale pojede třeba do, vlakem do Podí a udělá si tam ještě lepší trek, než by si udělal třeba na Majorce, za tři dny ho stejnak nestihne, ale ty tři dny, které neutratí vlastně ten čas cestou, ale bude moct mít ten prožitek, tak vlastně natáhnout a udělat ty jakože euro -víkend, ale vlastně jako by v Česku třeba, uhum, uhum. který uh, má nějaký přesah, uh, jde se úplně nějakým novým územím, navštíví se nová místa, tam, kde by člověk normálně jakoby nejel. Jo? Není, to, ano, není to třeba ta Majorka, ale je to, že si řeknu, ok, dvakrát vynechám Majorku, pak po třetí tam třeba na ten weekend jako pojedu, ale dvakrát si zajedu někam jinam. A vlastně mm -hmm. tohle mm. už je pak inspirace zase pro kamaráda, který třeba byl třikrát, místo toho pojede dvakrát. Že? A, takhle A už, si to už to 30% na jednou zredukováno. Musíme to hledat pomálu, a nesmíme zase mít, ono změna stereotypního přemýšlení je toto se velmi náročný úkol. Milion malých kroků. Co si myslíte o takových těch dobrovolných příplatcích kletenkám letenkám zapalivo a aby se vysadili stromy a podobně? Je to marketing leteckých společností? Co, co si o tom myslíš? Ne, je to, je to super. Já, já si tam vždycky je 20-30 korun, nebo kolik to je. Nebo někdy, jo, tak to, to já tam vždycky jacho, dám, ale je to super. Teďka jsem dělal průzkum, check jsem dělal průzkum kolik lidí vlastně jako to podporuje a kolik lidí to ve skutečnosti jako dělá. No, já to platím téměř vždy i jako za celou rodinu. <laughs> a jak jste se rozesmál, tak jsem si říkal, ne, a vy přijdete s informací, že to je jak ne, k ne, ničemu, ne, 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 to... je, ne, určitě, je, je, to k něčemu, je to, je to velmi jako smysluplné. Spousta lidí jako to vidí jako smysluplné, ale tak jako jedno, 2 to jako dělá. To není moc. Ne, tak zase. Ale než nic, to ale co ty malé kroky? Jasné, to, to chce čas, jo. Ono teďka, není to standard, ale v době, kdy třeba uh, můj syn už bude větší, tak vlastně pro něj už to bude standard, protože bude vědět, že se to tak ho jako dělá vždycky. A, a nebo prostě už to tam ani nebude, jako možnost si to zaškrtnout. Bude už ta to cena automaticky bude automaticky navýšená, protože ta cena je tak nízká, je směšně nízká, vlastně ve srovnání s tím, uh, jak, jaká by měla být. Ty nízkonákladové společnosti, vlastně, že je to způsobené nějakou daňovou úlevou. Tak uh, hold prostě se ta cena, prostě když se zkomerční a napálí no tak tam prostor uh, nějaký na, na nějaký offset jako bude. Tak jo na závěr pojďme si spolu projít nějaký jako kuchařku, jak si naplánovat cestu, abych si na konci tu cestu nemusel vyčítat. <laughs> no zásadní zase co, proč, jak. No? Hmm, co chci vidět, proč tam jedu a jak tam pojedu. A vlastně v době, kdy jsi, jsi schopný už odpovědět na tedy tyhle dvě otázky, tak mnoha lidem vypadne, že vlastně jsou jedinám Že si vlastně hmm. nedokážou odpovědět, že chtěli tam jet vlastně letecky daleko, protože tam jako byl soused a že viděli super fotky, ale sami tam vlastně nikdy jako nechtěli. Hmm. Takže by člověk jako měl trochu jít sám do sebe. Co ho vlastně zajímá? Je za tím poznáním možná víc než e, za tím pozlátkem vlastně nějakého jako luxusní fotografie. Protože ty fotografie stejnak zapadají prachem. Jo? Ale to poznání, které si člověk přiváží, je, je cenější. To Takže... jo jo, tak jako Macher Index slavné fotky. Spoustu lidí pořád je a bude motiv i po našem rozhovoru. Jo, samozřejmě. Tak to je, to je jak auta, automobilá, doprava, že hmm. jo? nějaký jo, okay, sociální beru. status. Jo, jo, jo. Prostě. Ale kdo je tomu otevřený, tak ten ať to k sobě Pustí. Jo, jde, jde o to hlavně se trošku jako otevřít, nehladat zatím vědu a bavit se s lidma. Takže velmi jako dobrý způsob odpovědného cestování, kde začít je jazyková slovní zásoba aspoň Minimální, ale aspoň nějaká, jako protože tam v té destinaci se baví v té s, destinaci místními s místními lidmi a, a respektovat, že jo, tak v době, kdy uh, umíte základy španělštiny a angličtiny, uh, tak se domluvíte už téměř hmm. jako všude, prostě, jo, ještě někde třeba ve francouzsky mluvících regionech, ale dá se to vlastně s tou jazykovou zásobou, se kterou člověk v České republice vychází z gymnázia, tak už je schopný v podstatě jako se dohovořit A to je ten způsob, jak pak si můžu přivést i tu informaci, že hmm. se bavím s těmi lidmi, že to není takové, Hlavně se zavřít. jo. Tam jsou ti uh, lidé, se kterými se nechci bavit, a tady na hotelu je to bezpečí, a tam v tom rezortu jo, mám, to, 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 kolikrát jste uslyšíte, že lidé, kteří jedou do Egypta, tak vlastně mají strach vylézt poza těch brán uh -huh, toho uh -huh, rezortu. Uh -huh. Takže a přitom ten Egypt je nejzajímavější Může právě. A <laughs> rezorty jsou víceméně stejné všude na světě. Takže. Uh, základní věc, trochu jazyku, trochu vědět ty důvody, motivace, co mě zajímá, to poznání, ta toho za tím poznáním a způsob, jakým tam jedu. Musím tam letět, můžu tam jet. Teďka vlastně jsou ty nine sprintry a budou ještě noční vlaky napříč Evropou, Uh, ještě více se to projíždí teďka do Amsterdamu. Za 15. jsem dojel vlakem, úplně krásná cesta. Do Lublaně za 12. jsem dojel vlakem, krásná cesta. Uh, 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 uh. Uh, takže vlastně jenom si přemýšlet, jak. Musím tam opravdu jako letět, nemůžu jít tím vlakem, nemůžu tam vidět ty lidi, ty místní, uh, jak tam žijou, jak jezdí, jak cestují z práce. To je cestování. Takže zhrnuju si to. Vnitřní dialog ne, na začátku. Uh, proč chci jet, kam chci jet, co tam chci zažít. Je to opravdu to, kam chci jít? Je to opravdu to moje přání? Vydesignuju si to a řeknu si, ano, chci. Uh kontakt s místními lidmi, dát vydělat místní komunitě, jít vstříc té místní komunitě, alespoň pár základních slovíček, vstoupit do kontaktu s těmi lidmi, jednak zažijí úplně něco jiného, než co mi nabízí prostě rezort nebo jakýkoliv už jako předpřipravený turistický produkt. Druhá věc je, že utratím peníze s místními lidmi, kde pro ně opravdu třeba i dolar může znamenat jídlo pro celou rodinu na ten den, takže to je, udělá jako obrovskou věc. Nebát se i dát z klidně malé, ale dá Ho? Jo? Předušujte mě, kdybych to říkal jako špatně, ne, třeba. Jo, ale zase místní lidem, ne překupníkovi, no. ne prostě někomu, kdo tam prostě na tom vydělává úplně jako jiným způsobem a myslet na to, že aby ta moje cesta měla nějakou hodnotu, měl bych se vrátit i teda skutečně s nějakým, že něco pochopím, něco zažiju. Mm -hmm. Jedu tam teda opravdu si přivést i informace. Toto mm -hmm. taky pustit do hlavy, mm -hmm. předtím, to mm -hmm. plánuju. Za mm -hmm. informace to je to nejvíc, za čím lidé Cestují. Že? Vlastně, mm. jakože, proč jsme tady? Proč se tady dělá tenhle. tenhle Festival, jako celý... no, protože je to nějaká, nějaký informační hub, nějaký informační jako zdroj a koncentrace informací na jednom místě, za který má smysl třeba cestovat? Proč lidé studují Erasmy a na jiných univerzitách? Protože vlastně vystupují mimo ten tu informační bublinu, ve které žijou a, a učí se jakoby nové věci. A to, když no. už jedu do toho světa, je nejlepší příležitost něco tam obkoukat nebo. A použít pro sebe potom, že? A uhlíková stopa mého cestování, myslet na to, musí být na to obaly, musím to mít jednorázové, nemůžu mít svůj kelímek, svůj láhev, svoje obaly, prostě, které, se bych mohl vystačit. Uh, obzvláště, obzvláště to krátká cesta, musím letět letadlem, nemůžu se vydat jiným způsobem. A ještě něco dodáte? No a potom třeba přemýšlet uh, nad tím vlastně, uh, jak se tam asi třeba cítí ten člověk, když jsem zrovna v té destinaci, která je tím jako přetížená tak jestli vlastně, když do těch destinací jezdím nebo na ty místa, jezdím, jestli vlastně je to ta autenticita, kterou já hledám, nebo co je vlastně ta příčina toho cestování. Je to to, že to je trendy, nebo že to dělají všichni, nebo je to to, že mě to jako naplňuje poznáním. Co, co je vlastně ten, ten důvod, že vlastně necestovat jenom proto, že to dělají jako všichni, uh -huh. což taky spousta lidí no, tak bude. mít bude. A když nás bude 10 miliard, tak to pak už může být vlastně problém, protože ty, ty, emise vlastně z toho cestování, které když nic nepřinás, nepřinese, ani vám, ani nikomu jinému, tak jsou vlastně vypálené do vzduchu úplně zbytečně. A to je pak... Že to je, to, je to, to, s čím buňujeme. My to potřebujeme to emisně jako snížit nebo aspoň jako trošičku jako držet v a každém to nějakým smyslům. detailu. No. Dobře, děkuji. Taky. Šťastné cesty přeju. Děkuji, vám také. Díky za zájem a poslech a přeji vám krásné cesty i s příjemným pocitem, že planetě a lidem škodíme co nejméně, a nebo snad jsme i nějak prospěšní. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.